Martina Písaříka. Slíbili mi, že nebude mluvit, nebude hrát, to my dva nemůžeme ani vůbec jako tohle, že jenom bude zpívat. Protože to je... Nemluv! Jediná disciplína, o kterými měl nekecám. Zpíváš čele? No, právě, to jsou ty hlavový tóny, jsem si právě řekl. Já vám zahraju pár písní o mně. Teda jednu teď. Jednu. Dáleká kamí,
Naše dvě dlaně teď jednou jsou.